Ahoj a vítejte u čtvrtečního vysílání Hrej TV. Čau. Dneska se podíváme na zoubek Days Gone, znovu ještě jednou, tentokrát ale v rámci našeho formátu Endgame, což v podstatě znamená, že pokud třeba jako nechcete vůbec vědět, co se stane po dohrání hry, tak byste to teďka měli vypnout a podívat se na to třeba někdy za 14 dnů, až budete mít sami dohráno. Ale mě samozřejmě zajímá rovnou takhle na úvod, budeme se teda bavit i o spoilerech, ne, ve smyslu, že se příběhový stane spoilery, něco. Příběhový spoilery necháme úplně stranou, v tomhle hodu se nemusíte obávat, ale já tu hru mám ještě pořád jakoby samozřejmě hodně v živý paměti, nejenom proto, že jsem ji recenzoval, ale protože vlastně jsem s ní následně strávil i docela dost času nad rámec té samotné recenze, protože jsem si řekl, že bych mohl ulovit platinovou trofej, což se mi téměř podařilo, chybí mi jedna trofej, respektive chybí mi nazbírat nějakých asi 38 kolektiblů, takže i to je něco, na co se tady v tomhle tom vysílání můžeme podívat, jaký ty trofeje jsou, jak moc těžké je získat. A jedna z věcí, na kterou se určitě podíváme, je jaký to je, když se člověk rozhodne popasovat se s hordou. Tak, já si myslím, že nás teda můžeš přepnout rovnou do hry, kde zvukaj tam bez zvuk. Tak. Kde já tady teďka odstraním tuhle tu zlobivou paní, už je to pryč, a ty se tady můžeš pokochat mojí krásně vytuněnou motorkou. V tuhletu chvíli vlastně já mám takový dojem, že už mám všechno téměř jako top, až na možná několik málo prvků, které ale asi už nejsou tak důležitý. Velká výhoda toho upgradeování, nebo asi jedna z nejdůležitějších věcí, které je zapotřebí upgradeovat, je ta nádrž, která skutečně jakoby potom podstatně naroste, a ty problémy, které třeba spoustu hráčů zmiňovalo i v diskuzích, že ta nádrž je skoro jako kdyby v ní byla díra, tak to se potom vymizí. Nicméně, já teďka dojedeš třeba z jedné strany mapy na druhou, snad jakoby s touhletou nej... V podstatě myslím, že jo, já jsem teďka tady měl teda to vyřešit asi trochu jinak, ale ty jsi mě tak zaskočil svojí otázkou. Ještě nebudu zaskakovat. Já jsem chtěl totiž teďka vlíct tadyhle do mapy, aby jsme se podívali, jak teda vypadá kompletní herní svět. Tohle to je místo, kde vy vlastně začínáte. Tadyhle to je ta, řekněme, druhá část. Mm-hmm. A postupem času se vlastně přestane ten horský průsmyk. Podíváme ještě do druhé poloviny mapy, která je poměrně slušně velká. Já v tuhletu chvíli, když se podíváme do tohoto menu příběhy, který je docela důležitý samozřejmě pro to hraní, tak jak už jsem říkal vlastně v tom našem prvním vysílání, tak ta hra má takovou trošku zvláštní strukturu, že se nedá úplně říct, že by měla jakoby čistě jako hlavní a vedlejší mise, ale že v ní v podstatě figuruje několik takovýchhle linií, několik docela dost, a ty ovlivňují třeba jak hlavní, tak i ty vedlejší mise. Jo, to znamená, že prostě třeba já nevím, tadyhle zákon a nepořádek, to je zrovna něco, co je skutečně až v pozdější fázi hry, ale já nevím, třeba tadyhle to, co se řeší s tím boozerem, tak zase může být i v rámci nějakých vedlejších misí, a třeba na konci hry ti u něčeho chybí jakoby pár procent, který ty v podstatě doženeš třeba dobytím pár dalších táborů nějakých zlobivců a tak dále. Co je docela fajn, nebo respektive co všichni taky ty kompletáři v této hře určitě ocení, je to, že po dohrání hry se skutečně, hele, teďka tohle je dobrý. On stane něco, co jsme viděli v trailerech. Takže se aspoň můžeme pokochat touhletou situací. Jsem vlastně docela překvapený, že to bylo dost dobře vidět, respektive ty si z toho tak všim, já jsem měl ale dost pomalu, jo, to prostě, když seš v trochu větším stresu a třeba před někým unikáš, tak si toho všimnout nemusíš, ale já jsem teďka v pytli, protože máme rozbitý motor, takže se jdeme podívat, jako jestli tady náhodou, to tady připravil, takhle. Jestli tady není náhodou někde nějaký šrot. Co je ale, tak abych teda navázal vlastně na to, co jsem říkal. Po dokončení hry, po dokončení příběhu, ty máš možnost v podstatě
dodělat úplně všechny věci, které ti do té doby chyběly. Prakticky jako ta hra je benevolentní v tom, že tě nechá, jak bych to řekl, jako ukončit všechny neuzavřené kapitoly, tak bych to řekl. A následně teda, a to si tady můžeme demonstrovat, se tu pak ukáže ještě jedna věc, a to jsou tyhle ty symboly, a to jsou jednotlivý hordy, které v té hře jsou. V tuhletu chvíli už je jich tady podstatně míň, než přímo po dokončení toho příběhu, protože já už jsem se s nějakýma z nich popasoval. Ostatně tady se můžeš podívat, že vlastně já už mám plnou, nebo maximální úroveň, mám vlastně otevřen všechny skilly. A jediný, co bych ještě mohl vylepšovat, jsou tadyhle ty tři, nebo respektive ta poslední jedna, ten poslední jeden ukazatel, alias zdraví, což je něco, co ty vlastně vylepšuješ skrz ty Nero checkpointy, kde jasně nacházíš ty speciální injekce. Na tu hordu se určitě zajdeme podívat, to si myslím, že je jedna z těch zajímavých věcí, které ty můžeš ve hře Days Gone dělat. Hmm. Ty to hezky sypeš takhle z rukávu, já vždycky se u něčeho zastavím, protože k něčemu mě samozřejmě napadnou nějaký věci. Ty říkáš, že se k těm úkolům, ještě se k těm vrátím, na chvilku můžeš vrátit po dohodání, logicky, ale oni se ti nějak připomínají, nebo ty jak víš, že se máš soustředit třeba na tohle, je to daný, nebo plyne ten čas i pro ně, když ty seš v té hře, rozumíš mi, jestli... Všechny úkoly, které ty máš teď asi na mysli, tak podle mě splníš v rámci toho příběhu. Jo. A tam, kde ti může chybět třeba v nějakém tom dějovém, jako v té příběhové linii, řekněme, jak jsem ukazoval, pár procent, tak to zpravidla znamená, nebo pro mě to znamenalo, když jsem tu hru hrál, že mi vyloženě chybělo prostě třeba dobít pár táborů nějakých banditů a takhle. Jo, ale co se týče samotných jako vyloženě hodně příběhových misí, tak to fakt zvládneš jakoby před tím ukončením toho příběhu, nebo před titulkama. A po nich, já už jsem v té hře měl vlastně jenom dvě takové kratší mise, které jako můžou působit jako docela zajímavý epilog, ale je to vyloženě už jenom taková drobnost, co se hratelnosti týče, co se příběhu týče, tak to může být docela zajímavým příslibem do budoucna. Já si tady s dovolením vezmu tenhle ten marker historický, protože jak už jsem říkal, když se podíváme vlastně sem, tak tadyhle jsou trofeje, je docela fajn, že ta hra je má vypsan takhle přímo v menu, určitě, takže si je můžeš kontrolovat. Je to i celkem fajn, že ti to tady ukazuje u těch třeba tadyhle 200, takže si to rovnou můžeš trackovat. Myslím, že třeba hráči z Xboxu tohle to znají, protože tam je tato věc přímo jakoby systémová, ale to se mi na Days Gone docela líbí, že pro člověka, který jako loví ty trofeje, tak prostě ví, co má dělat. Musím se přiznat, že ty trofeje jsou docela snadný, respektive měl jsem z toho podobný dojem jako třeba ze Spidermana, že velkou většinu z nich si je člověk schopný odemknout fakt jakoby tím samotným hraním, až na několik výjimek, který jsem teda musel řešit po dohrání. Jedna z věcí, kterou je určitě jakoby dobrý dělat během toho příběhu, pokud si budete přát získat platinovou trofej, tak tohle berte jako takový malej tip. Když se podíváte do druhého sloupce úplně dolů, tak je tady 541, máš na sobě rudou a se sbírat 541 předmětů z lidských mrtvol. Tohle to není spoiler, ale prostě vy opravdu musíte jakoby tyhle těch 541 předmětů pozbírat z lidských mrtvol, čili ne z free crew, a po dohrání toho příběhu a řekněme třeba po vyčištění velkého množství těch kempů, tam těch lidských protivníků jako za stolik už není, takže pak se s tím budete jakoby zbytečně trápit a budete prostě doufat, že potkáte nějaký takovýhle náhodný encounter, jako se nám teďka stalo s tím právě s tím lanem přes cestu, takže tohle je docela jako dobrá věc, kterou udělat. Co je jeden z takových jakoby náročnějších, nebo respektive prakticky asi jediná trofej nebo jediný úkol, který vyžaduje trošičku skillu, je tadyhle ta ohnivá apokalypsa v posledním sloupci, kdy máš jet na motorce smykem s aktivovaným nitrem po dobu 5 sekund, to znamená, že máš driftovat a zároveň mít to nitro. Zase ono to není ani tak těžký, ale
nejde to udělat, dokud nemáš vlastně největší upgrade pro to Nitro, což zase znamená, že prostě musíš mít v podstatě nejvyšší postavení u jednoho z těch kempů a spoustu těch věcí je prostě v té hře pospojovaných tak, že i když ty trofeje jakoby na jednu stranu vypadají, že jsou docela jednoduchý, tak zaberou prostě jakoby dost času, protože aby ses dostal k jednomu kroku, tak musíš splnit zdánlivě prostě něco, co po tobě ta hra třeba trofejně jakoby nevyžaduje, ale když to neuděláš, tak prostě tohle to mít nebudeš. Jinak si myslím, že skutečně tam jakoby moc těch náročných trofejí vyloženě není. Jak říkám, mě tady teďka chybí ta jediná vlastně ta první na této obrazovce. Odemknout víc než 75 sběratelných předmětů, chybí mi jich teďka kolik? 34. A jako musím říct, že oproti jiným hrám, kde třeba ty sběratelné předměty si můžeš koupit nějakou mapu, kde ti je ukážou a takhle, tak tady je to teda, tady se ti na mapě, nebo aspoň já jsem teda nezjistil, jakým jiným způsobem bych to mohl. A to je třeba teďkon to, proč jsem zajel? To je... Ano, to byl jeden z nich, ale zrovna tyhle ty jako ukazatele u cesty, nebo prostě tyhle ty historical markers, tak ty se na mapě ukazujou, jo? Ty se tady můžeš podívat vlastně, že třeba tady je jeden. Tenhle pamětní deska. Pamětní desky se na mapě ukazujou, ale těch sběratelných předmětů, tady se na to můžeme podívat v tomhle menu, je prostě x v různých kategoriích, jo, takže jak vidíš, tak třeba prostě jsem s tou hrou strávil určitě přes 60 hodin a přesto nemám odemčen všechny tyhle ty věci. Jo, nějaký získáš automaticky jakoby všechny, ale pak jsou tady třeba tyhle ty turistický plakáty, které se válejí různě po benzínkách a takhle, takže ještě uvidíme. No a spadá do toho teda i herbologie a táborový kytarista, to je docela vtipný, protože v těch táborech čas od času se objeví jaký otazníček, ke kterému ty můžeš jít a tam hraje chlapík na kytaru a když si poslechneš tu písničku, tak ti to dá tu trofej. No. Mluvil jsi o hordách, to znamená, myslím si, že si můžeme tadyhle zajet pro tuto pamětní desku a vyřešit u toho hordu. Hordy jsou zajímavý. Ty se vlastně s nima v rámci příběhu utkáš až téměř na samotném konci, nebo takhle, ta hra tě přinutí ke konfrontaci až na samotném konci. Jinak, jak už jsem říkal, nebo jak už jsem i psal v recenzi, ta jejich role v té hře vlastně není zas až tak velká, protože dokud jako nezískáš určitý prostředky, se kterýma má smysl se do toho souboje s nima pouštět, tak je mnohem lepší se jim prostě vyhnout. Jo. No, do jistý míry ta otázka, kterou si tam z tohle vyplývá, změní se teda potom třeba na konci toho příběhu to, kolik jich je, nebo ty si říkal, že ta... Ty hordy jsou různě velký. Některý jsou poměrně, řekněme, jakoby snadno odstranitelný, dokonce i bez použití jakýkoliv náročnější taktiky. V podstatě, když to řeknu úplně na hulváta, tak prostě stačí si někam stoupnout, střílet do nich chvíli snajperkou a pokud máš třeba perk, jeden ze skillů, který si tady odemkneš, který zvyšuje průraznost nábojů, to znamená, že ty vlastně zabíjíš víc nepřátel jednou ranou, když jsou v kumlu, tak jsem takhle byl schopný třeba odstranit fakt jakoby celou tu hordu, že jsem měl prostě víc nábojů, nebo měl jsem prostě zásobu nábojů na motorce, vystřílel jsem prostě zásobník ze snajperky, přebil jsem si a ta horda prostě z nějakého důvodu nereagovala, nešla po mně, furt se tam tak nějak jako popelili a nebudu hodnotit, do jaký míry to je prostě chyba umělý inteligence a tak dále, ale povedlo se mi to. Hordy, se kterýma tě ta hra přinutí se potýkat v rámci příběhu a zároveň potom i některý, nebo jsou fakt jako velký. Jo, tam si myslím, že si člověk docela mákne, aby je porazil. A zároveň pár takovýchhle velkých hord je teda i potom normálně v tom světě. A nemůžeš prostě říct, jestli jich je potom víc na konci, nebo třeba příběhově se tam v tomhle tom složení něco děje. Říkáš, že třeba nějakou vyčistíš nebo něco prostě, nebo že... Přeženu, já jsem nehrál, nedohrál, takže nevím, nález nešle, jak to znamená, že jich třeba bude mít naopak míň. Nic takového se v týře neděje. Prostě opravdu, ty, který teď vidíš na té mapě, tak bys je tam teoreticky našel i v rámci... To nedokážu říct, to nevím. Jako, asi jo, možná, ale
To nevím, jako jestli ty hordy, které jsem třeba v rámci příběhu viděl a jako neměl jsem je označený na mapě ještě v tu chvíli, tak jestli to byly ty samý, nebo jestli tak. Prostě po dohrání hry ta hra vlastně jako naspawnuje novou tu. To, kam to vlastně nedokážu. Nejdeš? Ty se jim nechceš tady tý zatím? Chci, ale ono je to tak, že když jakoby k ním přijedeš, nebo k tomu ukazateli, tak se ti ukážou vlastně možnosti, kde by se ta horda mohla vyskytovat. Navíc teď je noc, kdy oni jsou venku. To znamená, že teď bychom je potkali někde v otevřeném světě. Skoro lepší je se vlastně těm hordám věnovat přes den, kdy ty je vystopuješ, oni jsou vždycky v nějaký jeskyni, na kterou jsme se prostě teďka dívali. A když už teda víš bezpečně, kde jsou a ideálně je na sebe nenalákáš, tak je dobrý tam prostě třeba rozmístit nějaký pasti, máš k dispozici třeba výbušniny, které reagují na pohyb nebo na blízkost, jo? Jsou tam i miny, zároveň si teda připravíš nějaký vylepšený motovy, který už, což je třeba jako jedna z věcí, který tě ta hra naučí později, a zase mi to nemusou tamhle, ne, to je nějaký křoví. Už se mě ta hra už jednou takhle jako vytrolila, že jsem si říkal, co je to tamhle jako za věc v povzdálí, a ona to byla zrovna horda. Jak já jsem slyšej věl... třeba teď, já vím, že jsi stál na tím motorce docela daleko, ale jako jedeš na motorce, už takovou... tam nahoru jsem si říkal, jako hele, zase prostě... takovou starost si s tím dělat nemusíš. Ve skutečnosti je to tak, že ty tý hordě jsi schopnej i utíct, jako nějaký čas jí prostě můžeš normálně utíkat. Tamhle jsou dole. Jo. Vidíš je? Tamhle jsou, výborně. Tak, takže teďka vidíme hordu, která je celkem malá. Já udělám to, že si ji vyfotíš ve fotorežimu. Že si ji vyfotím ve fotorežimu, ne. Na ten je tady potom jeden dotaz, jestli můžeme ukázat. Určitě můžeme ukázat fotorežim. Tohle to není úplně teda jako největší horda. A já si myslím, že můžeme prostě, že teďka vidíš tamhle už nahoře, jak ta horda jakoby umírá postupně, a teď je prostě jasně patrný, že já do nich střílím snajperkou, jenom tady otáď, oni ještě jako nestačili nic moc ani udělat, teď se teprve rozběhli, a vidíš jako, že já už jsem skoro jako čtvrtinu hordy pobil jenom takhle jako bez toho, aby mě vůbec byli schopni cokoliv udělat, jo. Teďka poběžej, takže já se trošičku vzdálím, přezbrojím si na tenhle ten molotov, hop. A teď jsem to možná udělal špatně, protože není bylo schopný běžet z druhé strany přímo nahoru, ale to zase tak nevadí, protože teď si tadyhle vezmu osvoboditele, budu je chvíli takhle kosit. Jo, a vidíš, že je prostě skoro půlka hordy je v tahu. Jo, a teď už je to jenom o tom, že se tady s nima budeš takhle chvíli nahánět, roztrháš tu hordu prostě na menší kousky. A oni mi vlastně nebudou schopni vůbec nic udělat. Jo, u těch větších hord, o kterých jsem mluvil, kde prostě třeba ten úvodní moje úvodní selekce, řekněme s tou snajperkou, by jim neubrala čtvrtinu, ale prostě fakt jenom malinkatý kousíček, tak tam je zapotřebí trošku víc té taktiky. Tam už opravdu přijdou třeba na řadu i ty pasti a to jo, ale vzhledem k tomu, že v té hře je spoustu jakoby skillů, který ti to fakt ulehčujou, jo, jako je možnost třeba později přebíjet při sprintování, jo, že ty opravdu můžeš jako běžet, nabít si, otočit se, zpomalit si čas, bum, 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 bum. Hotovo, jo, prostě půlka hordy je v pytli a teďka půjdeme jenom najít tu druhou a uděláme to samý, jo, což znamená, že ve skutečnosti prostě tady prostě vidíš jako důkaz toho, co jsem říkal, že ty hordy v té hře vlastně jako nejsou tak nebezpečný, jak by se mohlo na první pohled zdát. Koukám, že i se vším vylepšením se ti ty věci rozbíjejí, a to ne málo v případě tohohle. Já postřílím svojí super pistoli. Bum, bum, bum. A teď nevím, jestli se horda zvedla. Jestli se horda zvedla, ale řekl bych, že spíš jo. Tak bych nám udělal takový tail.
koktejl, já se ještě podívám, jestli mám nějaký zdravotnický potřeba, mám si tadyhle léčivý koktejl, on nás vylečí, tak, molotov, hop, hořte, teď uvidíš poměrně velký kusanec, který by, to, který by to z toho zdravitý hordy měl ukrást a uvidíš, že prostě ten molotov dobře umístěný je velice jako... Co zase nevším umíreš? Oni prostě se zase vrátí zpátky dělat součinu nevším, abyste příště dál. To jsi viděl teďka vlastně i prakticky to, že jsme jim utekli, ta část, která nás pronásledovala, tak to jsme nějakým způsobem vybili. Máme nějaký, nemám, máme ještě obyčejný molotov, jeden. Tak ten jim, ne, můžeme si ho vyrobit. A tady nám chybí nic. Napalmový. Molotov v koktě ani teda celá to bavil. Doufám, že jako... Napalmový molotov v koktě je prostě dobrý. No, Andrew se ptá, jak v té hře funguje stealth. To jsou možná trošičku otázky už do toho původního vysílání, ale spíš to modifikuju na tu hordu. Můžeš jí teda opravdu... Můžeš si ji jako nachystat tak, že pak jenom, já nevím... Projedeš na motorce a ona prostě proběhne a celá potřípá, protože tam všude budou nějaký pastí. Myslím si, že nebudeš mít u sebe tolik těch pastí, aby se ti něco takového povedlo. Jako teoreticky by to asi šlo, že si prostě opravdu jako připravíš ten prostor, budeš tam se třeba i vracet, vždycky jako vyházíš všechny inventář úplnej min a pak si půjdeš vycraftit někam další a takhle to prostě párkrát zopakuješ. A jsou tam jenom takhle sofistikovaný nástroje jako min, tam nejsou nic jako primitivního, já nevím, ze dřeva, provazu ne, a to tam není. Jsou tam možná ty medvědí pastě, jestli by na ně fungovaly, to si nejsem úplně... Úplně jistý, ale teďka hlavně přichází taková ta jako otravnější část souboje s hordou, kdy v podstatě z hordy už nic nezbylo, ale aby ti to ta hra započítala, tak musíš najít všechny ty zbylý prostě zmetky a rozstřílet je na hadr. Stále, tady ještě několik zbývá. Já vím, že předbíhám, ale co se stane teda, když je opravdu spacifikuješ úplně všechno? Prostě ta hra ti jenom jako zapíše, jo, zlikvidoval si hordu. Zlikvidoval si tuhle tu hordu, tady máš XPčka, tady máš potenciálně body respektu pro nejbližší tábor, řekněme. Já už mám teďka ale všechny ty tábory vymaxované, takže v tomhle ohledu je mi to k ničemu. A tím to hasne. Tak jinak, tím, že jsme v endgameu, jaká je teda tvoje motivace, abys to dělal, když sám říkáš, že... Je to způsob, jakým se dostat na ten maximální level, protože třeba já jsem končil ten příběh na levelu třeba, já nevím, 39, 38, takže abych se dostal na tu 46, tak za ty hordy je opravdu jako slušný množství těch expů, jo, takže, ale tak, že byste to byli konečně vytři, to by asi, jo, tak jako umlátil bych je jako úplně. Ještě jeden tady někde je, nebo jako dva, nevím. To je jedno, ale tak je sejmem, že jo, ať to. Za ty hordy je prostě poměrně slušný kotel zkušeností, takže je to dobrý způsob, jak teda získat tu maximální úroveň, což je je za to trofej. Takže to chceš, pokud míříš na platinu. A pak teoreticky jako další motivace může být i to, že ty vlastně z nich získáváš ty uši, které fungují jako bounties, že? Jako věc, kterou můžeš odevzdávat v tom táboře a dostat za to odměnu. Nějaký vody? A tady. No nevím, jestli to byl úplně on, to taky jako, ještě tady může být někdo další, tamhle. Tak. Hotovo. Já o tábor železného majka mám už dávno full, takže tam jako o nic nejde a zabiják ho. To je vlastně poslední jakoby příběhová linie, která mi chybí, je právě zabiják hordy. Není za to teda trofej, což je možná trochu zvláštní, nicméně když se tady podíváš, tak vlastně za všechny ty
jakoby příběhový linie, vždycky dostáváš nějaký odměny, jo, za to jejich plnění. A tadyhle vlastně u toho zabijáka hordy, protože těch hordy tam hodně, tak po určitých procentuálních prostě skocích dostáváš aspoň teda zbraně a pak vylepšení na ně. Výborně. To je teda horda a obecně ty zombie, které tady jsou. Můžeš ještě s nima něco dělat, třeba lovit nějaký unikátní, řekněme, druhy nebo něco takového? Ne, nic takového vlastně už tady není, nebo takhle, jako ano, můžeš se vydat do světa a říct si, budu střílet jenom ty nasvalený prostě breakery, nebo budu prostě hledat screamery, protože za tyhle ty, řekněme, jakoby vzácnější druhy je o něco větší odměna, ale jako... Nemáš motivaci k tomu jako prostě není, no, takže... Chápu. No ale o těch lidech si taky řekl, že teda víceméně už nepotkáváš, to znamená nic jako tábory třeba z Far Cry, který by se tady náhodně objevovaly, nebo něco takového. Ne, a to by se mohl čistit, tady není. To znamená, co se týče boje, tak tohle je jediný boj v endgame, který reálně můžeš absolvovat, pokud tady se nebavíme o normálním touláním se... Ano. Světem. Ano, ano. Tohle to je vlastně jakoby... Mm-hmm. To je... Ten endgame spočívá v tom, že ty můžeš dokončit všechno, co jsi nedodělal v rámci příběhu a pak jsou tam tyhle ty hordy, ale nic nad rámec toho ne. Plus teda ještě vlastně můžeš obejít nebo najít všechny ty Nero checkpointy, aby si teda... Pardon. Omlouvám se. Aby si měl všechny plné ty statistiky, mě jich tady ještě pár chybí, prostě já nevím kolik, jako dvě nebo tři, abych to prostě i to zdraví vymaxoval, že jo, ale no, takže za půl hodinky jsme si ukázali víceméně vše, chceš se podívat ještě na jednu hordu, aby jsme si to ukázali ještě jednou, nebo máš třeba materiály k tomu, aby jsme si ukázali ty mini pasti, nebo... Podívám se. Tam otázka je, na jakou obtížnost taky hraješ, protože stejně někdo... Je to normální obtížnost, je to střední obtížnost. Já jsem o tom mluvil jako v té recenze, že prostě na normální obtížnost ta hra jako není těžká. Není v ní, nebo neexistuje v ní nedostatek nábojů a ve chvíli, kdy vy ještě vlastně máte možnost si na tu motorku dát brašnu a do ní si v podstatě ty náboje jakoby dát, tak tím je vymalována. Já se tadyhle stavím v nějakém táboře a doplním právě teda náboje, protože těch peněz je jako, těch peněz pak máš jako fakt strašně moc. No šrotu jsem viděl, to je jediná věc, se kterou tak trochu zápolíš i kvůli tomu, že teda opravuješ asi tu motorku, ale evidentně je potřeba i na ty další věci při tom craftingu. Ten šrot, nebo respektive teď se nám to trochu vymstilo s tím, že se ta motorka rozbila, nebo že jsme ji schválně rozbili, když jsme se rozflákali o ten provaz, ale jinak ani v tom vlastně jako není zas takový problém, že tu motorku si za pár šušňů prostě opravíš v tom táboře, do kterého se stejně člověk jakoby v rámci hraní periodicky vrací, protože buď odevzdává úkol, nebo si právě jde pro munici, že jo, takže se vlastně jako ty moje návštěvy těch kempů byly vždycky jako vzít nebo odevzdat úkol, plně natankovat, plně opravit motorku, nabrat všechny náboje a je to, jo, a prostě nedostatek peněz prakticky neexistuje. Takže... To je původní motorka, ty jsi tuším říkal, že jsi jí moc nestřídal, ne? Nebo že jak jsme se o tom bavili v tom jak původním stříle. Tam nemáš jak střídat motorku. No můžeš si vzít od, nebo aspoň co já jsem hrál to tehdejší. No kdy... ale není důvod, proč to jako dělat, jakoby... Já to chápu, chtěl jsem se zeptat, jestli potom třeba si teda musíš, i kdyby to byl jenom vizuální důvod, třeba upgradeovat jako jinak nebo znova, nebo jestli ten upgrade tý svý vlastní motorku můžeš potom přinést. Ne, podle mě ten jako ta motorka, kterou eventuálně sebereš ve městě, jí zase prostě někam pohodíš a prostě ztratíš, ta hra počítá jenom s tou tvojí jakoby základní, jo, takže takhle zrovna v tomhle táboře jsem asi hodně utrácel, protože tady moc těch peněz nemám, takže uděláme ještě jinou věc a dojedeme do toho druhého tábora tady v okolí. Na což nemáme ale dost. Takže pojď sem. Doplníme aspoň částečně palivo. A jedeme tadyhle na Wizard Island, kde mám zase asi jako, já nevím, 40 000 prostě peněz, který reálně nemám do čeho za co jako, utratit.
Pedro říká, tak to je krátká hra, co se týká příběhu. Není to krátká hra, co se týká příběhu. Ještě si můžeme ukázat ten fotorežim, aby jsme na ní nezapomněli, koukám, že jsme ho opomenuli v chatu. Určitě. Ale... Come on, guys, open up. Pak už jsou takový klasický dotazy, jestli nevadilo třeba, jak je řešená baterka. Já jsem někde teď ho tak viděl, jak jako je taková zvláštně vyřešená. No, ona jakoby, neexistuje, ona jakoby neexistuje, ale já jsem na to přišel. Nedávno to totiž někdo řešil na Discordu u nás, jak to, že vlastně Deacon má baterku a přitom jako ji nemá. Ale ona to není baterka, ona je to světluška. Protože on je diákon svatý Ján, takže okolo něj lítá svatojánská muška alias Světluška. Víte první. Pěkný. Takže ti to nevadilo samozřejmě. Ne, ne, bylo to úplně v pohodě. Naopak mi to přijde úplně mega cool, že? Protože kdo se může pochlubit tím, že má prostě mega výkonnou světlušku, která mu osvěcuje v postapokalyptickém světě okolí. Hm. Jo, vidíš, tady mám prostě 40 000 kreditů, který v tuhle tu chvíli, jako můžu si koupit nějaký zbraně, ještě jako jiný, ale ty, který mám, vystřeba tato ta snajperka, tak už jako nemám moc důvod jako si brát cokoliv jinýho, než je likvidátor a tak dále. No, naprosto chápu. Tak zásoby munice jsou plné, jo, jak je to možný. Tady koupím pár lékárniček a... To si koup, co potřebuješ. Já chci hlavně ty mini. No. Nebo to by se musel sehnat ten šrot, no. Tak se podíváme. Ty nekoupíš normálně, ne? Jo, můžeš používat lumiče. Nikdy jsem k tomu vlastně nenašel úplně moc důvodů. Ještě si vlastně teda můžeme ukázat tadyhle u mechanika. Ne, tak u tohle toho si to nemůžeme ukázat, protože ten je... to je jenom basic mechanik v tomhle tom táboře, který neumí vylepšovat motorku. Ale... tak se pak ještě někam stavíme lepšímu, který by to ukázat mohl. Co tam teda všechno můžeš řešit. Hele, tak se pojďme podívat třeba tadyhle na tu hordu. Já nás přesunu tadyhle k tomu checkpointu. Nechám to úplně v tvojí režii, předpokládám, že to bude stejně zhruba tak to poslední, co tady v tom endgameu uděláme. Monte Carsa říká, že rtí zelona, jak má taky světlušku místo baterky, takže to... Ale jmenuje se rytíř z Hollow Knighta Diákon svatý Jan? Jmenuje se vůbec nějak? Jako, jmenuje se tam teda rytíř nějak? Má své jméno? Takže nevím. Tak. Ajajaj, už se to tady rozbíhá, že ve finále to nebyl ani Hollow Knight. Ale byl to Ori. Ale já se vsadím, že zase za chvilku přijde někdo, kdo to trumfne, takže... Důležité je, že tady to prostě je hezky vysvětlený a tím to hasne. Počkej, zkusíme najít tady v nějakém tom autě. Ale když otevřeš to auto a pak se vrátíš, tak v sobě zase má ty zásoby, nebo jakmile ho jednou... Ty zásoby se každopádně u těch, třeba právě v těch checkpointech, tak se respawnujou. Minimálně na tu střední obtížnost to tak prostě je. Myslím si, že je to z části proto, že ta hra nechce, aby si se prostě někdy vyloženě dostal do úzkých, že... Naprosto to chápu, to mě spíš teď on zajímal třeba ten šrot opravdu, že mi přišlo, že to jako... Ale to najdem, že? Obvykle bývá úplně v tady jsou samozřejmě náboje, jako o tom není pochyb. Šrot. Šrot. Diákon alias v češtině je Jáhen. To je tam nějaká vyšší dívčí. Jáhel. No hele, tři šroty už musí stačit na... Tak, dáme si tadyhle výbušninu reagující na pohyb. Počkej. Co? No tak musí jsme tu druhou, že? Tu dálkově odpalovanou, to je lepší tadyhle, protože o tu dálkově odpalovanou se musí starat, o tu... Tak, ještě se podíváme, jestli třeba tady někde nebude trochu šrotu, aby jsme si vyrobili ještě aspoň nějaký trubkový bomby, s těma jaký sranda samozřejmě.
Jo, fotorežim, tak pojďme se podívat na fotorežim. Fotorežim. Napověda. No, podle mě, milý Honzo, já jsem prostě to teda nevyužíval, ale podle mě si prostě v tom fotorežimu nastavíš tu scénu tak, jak by si spřál. Skryješ, pak prostě skryješ rozhraní a vyfotíš to přes share. S tím, s tou světluškou krásnou. S tou krásnou světluškou, přesně tak. Grimasy tam asi nejsou, říká Drone. A jo, Deacon St. John. Jo, grimasy jsem tady, jako myslíš v tom fotorežimu. V tom fotorežimu jsem neregistroval. Já jsem si teda Eloy, s tím... Eloy prostě se culilo. A tak to ještě, může, to ještě může přijít, že jo? Tak když víme, že třeba God of War to taky, myslím, nějak jako upgradeoval ten... Nebo Horizon rozhodně upgradeoval ten fotorežim právě o ty grimasy, že jo? A o nějaký pózičky a tohleto. Člověče, já tady nikde... Ale kašli klidně na to, jestli asi chceš. Jo. Jdeme vraždit. Ať si užijem trochu toho vraždění. On za chudák nastavoval scénu 5 minut. A pak to tak nakonec udělal. Tak ono to asi není špatný, je fakt, že to není úplně obvyklý, jestli se nepovědět vždycky tam... Většinou je tam nějaký... to tlačítko nějaký, no, na to, ale... To asi není úplně. Ale Screamer, teď se můžeš pojádat, co umí. Ale ta zombie je. Aspoň něčem docela zajímavá. Ještě takhle omráčí. Ale ty stejně zabiješ. A hlavně ale do toho... Horda, ale bylo by to cool, kdyby tady za tím světlem byla horda. Byla horda. Jsem viděl teďka zrovna nějaký video na Twitteru. Sdílel to, myslím, taky ten náš oblíbený insider, ten Shinobi 602, nebo aha, jak se jmenuje, nevím. Z hraní Days Gone, jak se plíží v noci a jde jako prostě houštím, že to. A najednou se ta horda jako naspolnuje přímo okolo něj, jakože se objeví přímo okolo něj, jo. Což je jako velice zajímavý bug, ale myslím, že kdyby se mi to stalo, tak bych si minimálně káknul do trenek. Nicméně teď je den, takže se vlastně můžeme podívat na to, jestli tady třeba ta horda někde není v, řekněme, hibernaci, nebo teda spíš jako ve spánkovém režimu. A což by bylo, že by byla opravdu někde tady na té tý... Já si myslím, že třeba zaleze do jeskyně, nebo no, ano, to zpravidla zalezají do jeskyně. Vyjedeme, nebo pojedeme se podívat, kde by tady mohla být. Já mám pocit, že jsem ale tuhle tu hordu už nějak hledal a že jsem se na to pak vykašlal, protože mě to vedlo od čerta k ďáblu tadyhle tím tunelem a nikde jsem je tady neviděl. A tak jako při nejlepším můžeme, nebo při nejhorším můžeme jako vybrat jinou, jo, ještě jich tady pár k dispozici mám. Jsou možná tady někde jako v těch postranních tunelech, ale hele, vem to čert, ať se nezdržujem, zkusíme ještě nějakou další. Udělali by ti radost nějaký takový drobný updaty, já nevím, třeba tady Drone mluví o závodech a la Trials, což je takový spíš nevím, feedback, tak jako ale já jsem jako zvědavý, chtěl bys? Nebo... Já jsem zvědavý, jestli přijde nějaký DLCčko třeba příběhový. Nabízí se to. Takže se nechme překvapit. Mě osobně, nebo takhle, jo, tyhle ty věci, o kterých píše Drone, jako nějaký trials nebo takhle, mě ten svět na tyhle ty jakoby kravinky, který třeba jako známe z GTAčka a z toho, nepřijde úplně moc vhodnej, jo, nebo ani ta atmosféra vlastně jeho by mi k tomu úplně neštimovala. Co když nejdeš na motor? A, vydá. No. Na palmový koktejl nemáme. Zkusíme příští granát. A tak tohle se zase jedna z těch menších hor. Protože jak vidíš, tak jeden příští granátik nedělá tolik radosti. No,
jenom to, co pokračuju. Tak to bylo víš, a ona vybuchne. No právě no, to se ti může stát jakoby v těch hlavně, jak bych to řekl, v těch situacích, kde ještě třeba nemáš úplně tak jako vyupgradovan to zdraví, tak třeba to, co se nám tady teďka povedlo, tak to, bys, to bych nepřežil, jo. To se mi xkrát stalo právě, že takhle jsem umřel, protože... Takže ona reaguje i na tebe? No, ne, no, no, ona reaguje na ně, že jo, ale ty jsi moc blízko. Jako... Chápu, ale můžeš do ní nabihnout i ty, když jsi nepovedl. Ne. Na tebe nereaguje, ale když za tebou běží prostě stádo zlobivců, tak... Kdybys nejval udělal tu druhou, dát dvě plavené, nebo to toho nezačala. To prostě uskočila a jistě spála. Šokis má otázku. Jaké hře se dá povrchnost hloupa příběhu přirovnat? Jestli spíš nějakým lepším zombie filmům, nebo jestli ty kvality nejsou takový. Možná, já vím, že to není spoiler. Otázka, jestli na spoiler dojde, mohl by, ale jenom opravdu takhle obecně ten příběh. Znova, stojí to prostě za to si tím projít, aby se ho ne, mě ten příběh, mě ten příběh prostě přijde jako nezajímavý vlastně. A přijde mi, že ve spoustě ohledech jako se vlastně toho ani moc nedozvíš, takže... No a je ten příběh jako osobní, anebo je spíš... Je hodně osobní, jo. Takže tam neřešíš prostě stav světa, nebo třeba... No jaký... tak do jistý míry taky, ale Deacon St. John je jako... do značný míry jako celkem sobecká postava, takže... Chápu. No, takže to byla druhá horda, kterou jsme tady zvládli a jako je to nějakých... No, čekal jsem to asi trochu větší, abych tak řekl, ale tak ty říkáš, že to je čistě o nějaký náhodě taky trochu narazit na to velkou. Pořád v mých očích tohoto jsou hordy, které jsme viděli v tom tuším druhém traileru, nebo kterým zhruba takový ty, která se byla, když tam člověk vyhodil po větří nějakou tu barikádu na té řece, ona tam proběhla a vyhnala vlastně ty... Ty nepřátelé, ale pořád mám v hlavě tu první snatý pile, která jako byla nekončící. A samozřejmě ten trailer taky byl toho dopad, jo, ale něco takového bych možná asi trošku víc. Jestli tam někdy aspoň čas od času je, tak dobře. Ale zrovna tohleto se asi dá dost snadno updateovat i do budoucna. Myslím si, že pokud výváři budou mít pocit, že ty hordy jsou malý, Celou nebo... se ptá, kolik tam těch hord je, já mu to přesné číslo neřeknu, ale 30 plus se mi teda zdá skoro moc, možná okolo 20 třeba. Ale jako možná to těch 30 je, jo, zase nechci toto, ale zase není to nějaký jako extrémní počet, že by člověk šel po mapě a za každým rohem a na něj bafla horda zombí. Není to škoda? Mohlo by to asi bylo docela divný. No, každopádně tohle to byl endgame k Days Gone. Já doufám, že jsme vám dostatečně ukázali, jak moc, nebo teda co všechno můžete po dohrání hry dělat a taky doufám, že to třeba jako našim kritikům odvětilo na takovou tu otázku, nebo takhle, jakože jsem jim ukázal, že jsem s tou hrou fakt jako strávil hodně času na to, abych na ní měl poměrně jakoby vytříbený názor. Takže všechno, co jsem napsal v recenzi stále platí. Doufám, že prostě ty technické problémy, které tu hru provázejí a provázejí pořád, prostě i přesto, že teďka vyšel patch 1.07, který se nám tady stáhnul, na mě se stáhnul doma někdy včera nebo kdy, tak furt jsou tam jako úplně neuvěřitelné věci, které se dějou, tak bych si moc přál, aby se aspoň v tomto ohledu ta hra prostě zlepšila a pro lidi, kteří baví, tak aby jim aspoň neházela teda ty klacky pod nohy z toho technického pohledu. Tak jo? Mějte se moc hezky, uvidíme se zítra s Vojtou a zítra taky budeme točit podcast, takže nám můžete poslat nějaký hezký dotazy. Mějte se hezky. Čau.